Posádka rodina s Ladou Samara 21.08. A oba pánové Babíkové vyrazí 2 minuty po 10:45. Tak, máme odstartováno a přátelé, my tady přivítáme poslední vůz, který v rámci těch... Číslo 116, což je posádka, která po 6. rychlostní zkoušce tam zaznamenala nějakou technickou závadu. Normálně bychom mluvili o Super Rally, ale protože pravidelňáci jeli dvě soutěže samostatné, tak zkrátka dobře odstoupili z té první. Super organizace, děkujeme organizátorům. Pičkové to bylo. Sice zaslo byla trošku, ale jako to patří k tomu. Přece stará dáma, 30. Stará dáma, no, já myslím, že v nejlepších letech stejně jako vy, pánové. Příští rok na shledanou. Tak jeme. Vít Babík, Antonín Babík a jejich Lada Samara. Máme tady ještě dva vozy, které se účastnili rally pravidelnosti, nebo chcete-li české trofy.